Po druhé v řadě na domácí půdě hráli v neděli fotbalové Kozlovice, které mají za sebou druhé divizní kolo nového ročníku. Doma se cítí skvěle, vždyť na jejich zápasy pravidelně chodí slušné návštěvy a poslední porážku ve svém stánku okusili před dlouhými 10 měsíci. Sympatický herní projev plný šancí předváděli i v neděli proti Rýmařovu, jenže zakončení vázlo. V polovině prvního poločasu se ujali vedení hosté. Kozlovice si i nadále vytvářeli slibné příležitosti, leč bez zdárného konce. Místo toho ve druhé půli navýšil Rýmařov své vedení góly Furika a Tomečka. Kozlovice tak prohrou 0-3 ztratili svou téměř roční domácí neporazitelnost a Rýmařov se cenným vítězstvím posunul do čela divize. Od Rýmařova my jsme nevěděli, zase jsme přišli zpátky do druhé skupiny a viděli jsme, že Rýmařov doma vyhrál 5-1, takže asi něco umí a chtěli jsme k tomu přistoupit jak minulý týden s novýma sedama, že budeme bojovat a zkusíme se o podobný výsledek a vyhrát. Do 20. minuty si myslím, že kdo tam byl a viděl ten zápas, tak musí říct, že jsme byli lepší, jasně, akorát nevyužíváme šance a fotbal se hraje na góly. V sobotu se mohou přerovští fotbaloví fanoušci těšit na atraktivní derby. Od 16:30 totiž vyzve domácí Viktorka právě městského rivala z Kozlovic. Určitě to bude vyhrocený a je to zápas o Přerov, takže vyhrocený to bude a lidi určitě přijdou, to láká.